Zelená vlna. Co tam zas děláš? Společná služba Československého rozhlasu. Chceš ty Pařízkovi zase vytopit? Motoristů. Ty nemáš rozum. Proč si to dáváš tak plný? Co? Proč si to dáváš tak plný? Aby mi nekoukali kolena. Ach, tak dělej, jak to stihneš. Hele! 50 korun ti bude stačit, doufám. No to nebude. Musím ještě koupit benzín a taky nějakou flašku bych měl koupit. Benzín si kupoval včera. 50 korun ti stačí bohatě. Tak co, no tak tohle tam mám jít? Prosím tě, ty děláš jako kdybys měl na vybranou. No, ve Větrovce tě tam nepustím. A já v tom tak nerad chodím. A kam to jinam chceš nosit, mě řekni? Na svatby. Na pohřby, ale ne na výročí. Ukaž. Hoď ti to náhodou sluší. No. Co bys chtěl, jsi pěkný. Počkej. A ne, aby zase... Buď hodnej. Spolužačky, víš, kolik jim je? Spolužačky mi nevadí. Ale spolužáci můžou mít mladý manželky. Pa. Pa, pa. Ahoj. Kamaráde, vypadáš jako vrchní. Nezlobíš se, nezlobíš. Ani trochu. Ani trochu. A že se přece jen trochu zlobíš? Vůbec ne. Nelži. Trochu se zlobíš. Trochu, jo. Naschledanou. Tak. To byli tři myslivci. Počkejte! Já vůbec nejsem vrchní, jděte dovnitř a tam zaplaťte. Ne, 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 počkej, pojď sem. Podívej se mi do očí. Hele, jednou jsi vrchní, tak se to rozpěš. Je to krásný povolání. Lidi dělají horší věci, nemám pravdu? To je pravda. No tak vidíš, já piju, a ty inkasuješ. Tak si to vem a nezlob. Co mám s váma dělat, no? Hele, ty už končíš? Kam jdeš? Na sjezd. Aha. Strčil byste do mě, prosím vás. Jo, jo. Jestli neupadnu. Vrchní mají dneska sjezd, proto já se ho nemohl dovolat. To je krásný povolání, krásný. A tohle to je moje nejmladší dcera Duška. Tohle je prostřední Tereska. A tohle je nejstarší Kačenka. No a pak už to moc nešlo. Ha. No tak. A tohle je Jugoslávie.
Tam jsme byli vloni. Toho pána vlevo si moc nevšímejte, to je můj muž. No a to je o mě snad všechno. Tak a teď mi honem někdo něco nalejte, protože mi z toho povídání vyskou prku. No tak já jsem šel po maturitě na tu strojařinu, pak jsem byl 2 roky v Plzni ve Škodovce, pak jsem byl 3 roky... Se jo, počkej, 3 roky v Indii, potom tady je máš 2 roky v Mongolsku, pak jsem dělal našeho zástupce v Egyptě, pak byla Kuba, Líbie... Řekni radši, kde jsi nebyl, bude to stručnější. No jo. No a dítě mám jedno. Jirka po tatínkovi. Pusto, pane vrchní, vy nás zanedbáváte. Ale ne, tohle je manželka. No, tohle. Pane vrchní, mě nejdřív. Co máte v ruce, já piju všechno. Vaňku, Vaňku, ty špatně skončíš, jak říkával pan profesor Přikryl. Ježíš, rozsvíte! Podívejte se, kdo přijel. Co jsi se námali vůbec nezměnil? Ty prosím tě, já bych tě vůbec nepoznal. Ale věče víš, že jsem si zrovna včera na tebe vzpomněl. Jak jsi na tom všichni týden? Rudy, ahoj. Manuelo, to je můj kamarád, Dalibor Vrána. Seděli jsme spolu kdysi dávno, posledně. Posledně u zdi, já vím. Ano, správně. Ruku mi políbit můžete, to se tady smí, viď? Můžu. Prosím tě, samozřejmě. Tady jsem přinesl. Poňáček? Ale to si nemusím, tady je pití. Pojď, pojď si sednout. Vráno. Co jsi dělal od maturity do dneška? No, tak... Já jsem po maturitě se vyučil jako knihkupec, pak jsem nastoupil jako knihkupec a jsem pořád knihkupec. No tak takový životopis psát, to musí být radost. Já jsem vám ještě neukázala tu svou holku. Vrána nám ještě nedal fotky. Tak to je naše Ivana. A teď ty Vránovi. Tak tohle je moje první žena, Miluška. Tohle je druhá žena, Vlastička. A tohle je Helenka, stouží teď. Jeho dcery? Ne, jeho ženy. Tak ať to dorazíme, tak Valento. No tak, já jsem po matuře dělal fotografa. Nahý modelky. Dalibore, musíš ke mně přijet na chalupu. Krovy z Modřínu. Líbí se ti Modřín? Líbí moc. Hele, pojď sem, pojď sem. Jano, prosím tě, já jsem se chtěl zeptat. Moment, počkej. Ano, moment, jo. To bylo takhle, že jsme skoro odpovědli, když jsem přišel. Jo. Když jsme potom se s ním potkali ve dveřích, tak on říkal, že... Co? Poslíš, kde ty jsi seděl? Vepředu. První lavici? Ještě víc vepředu. No, tam už je přece jenom katedra. No, tak tam jsem seděl. Je tohle to možný? Pane profesore, no je já se vás nepoznám. Pane profesore, já se vás nepoznám. Pane profesore, udělejte nám tu radost a pojďte nám zapálit. Prosím, prosím. Teda já jsem. Promiň. No, prosím. No to je... Já to... Vemte si takovýho Rudu vyskočila. Ve škole měl co dělat, aby vůbec prolez. A teď má takovou vilu, takovej život. A já jsem mu napovídal, slohy jsem obsal, jak jsem dopadl. Víte, podobnou tematikou se zabývá i Fráňa Šrámek v Měsíci nad řekou. Pochopitelně tady se nejednalo o problematiku peněz, šlo spíš o ideály. Svázanost křídel, tomu říkají. Však se pamatujete, student Hlubina chtěl napsat román, a skončil jako majitel papírnictví. Jaké jste měl vy plány v ráno? Mně se odehřeva líbili ženský, pane profesore, a na to jsem dojel. Tak ženy se líbí leckomu v ráno. Mě víc? Já mám totiž chorobnou fantazii, pane profesore. Já potkám ženskou a okamžitě strašně plasticky vidím, co by se s ní dalo prožít. Ale strašně. Já jsem myslel, že to v pubertě přejde, ale kde pak? Tak to byste se měl rychle začít léčit, ne? Já už jsem s tím byl u doktora. Co říkal? Že to má taky.
Ony ty mrchy na mě asi vidí, co já si všechno představuju. A to je láka. Já se vám nechci chlubit, ale někdy po mě doslova jedu. No to musí být docela příjemné, ne? Až na ty aliment. Pane profesore, vy se smějete, ale mě je 40. Nikde jsem nebyl, nic nemám. Z každého manželství jsem vyšel oškubaný. Podívejte se na mě, jak vypadám. Velice zachovali. Pane, vypadám jako vrchní. Zmáčíte si šaty. Já vás hledám. Věnujte se mi trochu. Pojďte. Poslyšte, já jsem vášnivá čtenářka a vy jste knihkupec. A to ještě nevíte, že já jsem vášnivý knihkupec. Ale no? Vyjde v nejbližší době něco, jako bylo letiště, hotel a nemocnice. Ty knížky se mi dost líbily. No tak v nejbližší době má přijít na trh nádraží, pošta a noclehárna. Prima. Jestli vyjdou taky jatka, tak mi zavolejte, dala bych je Rudymu k Vánocům. Tak zavolám vám v každém případě. Mohli bychom si třeba někam spolu vyrazit. No teda, kdybych náhodou neměl na skladě jatka. Mám kamaráda v Poděbradech. Poděbrady. Ten má větší knihkupectví. Ovšem, Poděbrady jsou daleko. Tak jistě máte vůz. Jistě. A vy? Já taky. Ale, a co to je? No, tak na co byste mě typla? Tak vás bych tak viděla. Ne, nehádejte, mám Sába. Ale Sába nikde nevidím. No, v servisu. Aha. Jsem přijel vlakem. Takže z Poděbrad nebude zatím nic. Škoda. Opravdu škoda. Hry jsou uplatný a na tom já stavím. Čím jí zdáš, tím jí dostaneš. Já dám chlapovi na čeruku 2000 a on mi lifruje do podniku výpravy. No a já na tom vydělám 20 000. Rozumíš? No, nesmí se škudlit. Kdo je lakomej, nemůže se divit, že je chudej. To je myčka. O, to je ohromná věc. A ty už neděláš vrchního? Prosím? Vrchního neděláš? No, občas, ale jako vedoucí mám spoustu práce. Pořád musím něco vymýšlet. Počkej, já ti něco ukážu. Jsem zvědavý, jestli se ti to bude líbit. Napiš se. No? Výborný. Činzáno, výborný. Grebák. Český vermut. Musíš ho podávat podchlazený a s citronem. Chuťově rozdíl nepatrný. Cenově značnej. A že prej taky ředíte džus s vodou, je to pravda? No samozřejmě. A dokonce i hostici. To bys nevěřil, co to vynáší. A co knížky, jak to sype? Nesype. Pojď sem, Čeče, pojď sem. Co je? Počkej, hele, Vlasto, kdy on to šije, Čeče? Pane profesore, skoncuju s tím. S čím pak? S ženskýma a s chudobou. Přátelé, a příští sjezd bude u mě. Co je tohleto? Sakra. Strčte mu to někam stranou. No, tady jste dobrý. Kamže to vlastně jedeš? Do Bratislavy, služebně. Ale jinak bydlíš v Praze, ne? Jo, na Ořechovce. Máme takovou vílku, rodinný domek. Jo, na Ořechovce. No. To musí být krásný byt. Jo, moc hezky.
jsme tady. Tak děkuju moc, ahoj. A šťastnou cestu. Nasedněte si. Jo. Pane, nechte toho psa na pokoji, jo? Pojď, Větuško, pojď, no pojď. Hore. Tak Větko! Pak se ti hezky ozdálo. Ale jdi, ne. Vo mně ne, ne. Aha. Jednu kávu bych prosil. No, Bobečku, počkej chvilku, ano. Mám tady jednou otravu, ano? Moment. Děkuji. Parkní, platím, budu tak hodnej. Ne, teď ne. Přál jste si platit, prosím? Ano, káva, vínea a dort. Ano, tak to bude kávu, víneu, dort. Tak to je 6 a 1 je 7 a... Promiňte, odpuste, já jsem to za... Tak to je 18.50. 18.50? Totiž ne, 16.50. No to nechte, to je dobrý. Děkuji, nashledanou. A pátek? Kávu platím. Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola. Prosil bych vaše doklady. No, to je... Promiňte, já mám tady takovej ten, ale jinak mám všechno v nejlepším. Jeďte. Děkuji. Chudák. Díky. Dobrý den. Dobrý den. Nový, co? Jo, nový. Tak jsme vymalovali. Tak sláva. No, jak jste nás vytopili, tak jsme vymalovali. Tak to budete mít zase hezky. To jo, ale stálo to i s úklidem 1500 celkem. A to mě ještě praštili štaflema do čela. To je mi líto. Ale tu škodu rozhodně uhradím, pane Pařízek, ale momentálně nemám. No, pane Vrána, tak do měsíce by to šlo, ne? Pořádek dělá přátelé. Tak platí, ne? Poslyšte, helejte se, myl jsem to saponátem a teď jsme se v příručce dočetli, že prej to nějak žere lak, nebo co? Já nevím, já to dávám do čistírny. Skutečně?
Dává to do čistírny. Tak co? Povídej. To mi ani neřekneš, jaký to bylo. Dobrý, normální. Viděla z Pařízka? Ne. Má nový auto. Pan Pařízek dělá fidly fidly a vyfidlal si auto. Kdo dělá fidly fidly, má nový auto. Tobě zas chodí upomínky, že neplatíš včas alimenty. Ale doufám, že mi na to zas nevemeš ty 200, co jsi mi včera dal. Honzovi na kabát. Co s tím? Forejt mi říkal, jestli bych si nechtěl přivydělat ve vinárně u Konvice. Chybí jim houslista. Co pak ty umíš hrát na housle? No, musel bych se trochu do toho vpravit, ale jako chlapec jsem platil za slušného houslistu. Tak já jdu. Na poštu? Na mateřskou. Ale no tak, Věruško. Než se vrátím, budeš tu mít stejně jinou. S ženskýma jsem skoncoval. Musíš být veselá, aby se ti narodilo veselý dítě. Já jsem stejně husa. Teď, jestli ti to bude podobný? Neboj se, to bude v pořádku. Tak já jdu. No. No. Pozor. Na zdar, Věruško. Dobrý den a na shledanou. Pá, Věruško. Otočte se, děvčata. Jsou to děvčata čerstvá, po vyučení do Libore. Tak jsem ti je přived, abys měl výběr. Beru. Rozmyslel jsi to dobře, Dalibore. Já jsem rozmyšlený. Jak se jmenujete? Já Douchová. Tak nazdar, děkuju. Tak, děvčata, půjdeme dál. Nazdar, Dalibore. Nazdar. Oblečte si to. A pojďte za mnou, hned vás zaměstnám. Pojďte, pojďte. Tady z těch desek? Ne, tam ne. Douchová, pozor. Toho tlačítka se nikdy nedotýkejte, rozumíte? Ano. Tady z těch desek vyberete všechny houslové koncerty, ano? Tati, já tam chci. Nech, tatínka. Tati, já tam chci. Víš, že musí cvičit. Tati, já tam chci. Vidíš, jak to tatínkovi jde? Tato. Zavadil smyčcem o ten, o gauč. Tati, prosím tě,
Dobrý den. Dobrý den. Co to vidím, snad taky nehrajete? Ale jen tak s kamarádama muzicírujeme. A cože máte tak malý housle? Vám si padají malý? A jistě, to jsou 3/4, podívejte. Ale na to moje hraní. A jak to vidíte s tím dluhem, sousede? Myslíte, že by to tak do 14 dnů šlo? Střádám, pane Pařízek, střádám. Ale jde to pomalu. Strčil byste do mě, prosím vás. Haló, haló, stůjte, počkejte, zastavte. Haló, no, vy jste mi ujel z houslema, čověče, ty já potřebuju. S děravou patou mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě, jsem o zlaté hroudě, já nechám si tisíckrát zdát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Přejete si platit? Zaplatím, prosím vás. Ano. Tak jsem měl 4 polívky, 4x vepřové, knedlík zelí, 3 piva ano. A 1 limonáda. Ano, tak to je 6, 8, teď už 86, 80. Prosím. Ano. 90. Děkuji. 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 Celá věčnost, čověče, já už mám úplně odkrvenou ruku, no podívejte se. Vy nemáte drobny? Ne. Počkejte tady, já si skočím rozměnit. To je hrůza. 500 Kč za jedno pivo. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Děkuji. Přání, prosím. Kávu, prosím. Ano. Děkuji.
smyslu. Děkuji, já bych hned zaplatil. 4 koruny. To je dobré. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Máš čas? Jo. Jo. Ale proč jste učinil? Já jsem se právě nechýt. Když můžu To jsme se teda rozšoupli. To je dobrý. Byli jste u nás spokojeni? Pane Vetře, já jsem právník. A víte, kde jsem slavil svoji promoci? Tady. Je to pro vás historické místo, že? Ale pane Vetře, pojďte sem, pojďte sem. Až vystuduje jeho syn, teda můj vnuk. Rozumíte? Tak víte, kde budeme slavit promoci? Tady, správně tady. Prosím. Děkuji, úctivě. Prosím, u kolegy. Prosím, u kolegy jsme platili. Mm-hmm. Lituji, vážení, ale tady žádný kolega není. Ale ne, byl tu. Je mi líto, vážení, ale tady se platí pouze mě. 1630 korun. To ten první byl lenější. Podívejte, pane Vrchní, on sem přišel a my mu dali 1100. Vaše chyba. Vaše chyba. Podívejte se, pane Vrchní, já jsem právník. Rozumíte? A abych vám řekl, z právnického hlediska je to velice zajímavá situace. Velice. Já nemám ani vindru. V tom případě prosím vaši občanskou legitimaci. Roberte, nedávej mu ji. Ne, dej mu ji, Roberte. Dej mu ji. Já totiž půjdu na policii. Ale podívejte se, pane Vrchní, my jsme původně chtěli, aby můj vnuk, samozřejmě, až se narodí a až vystuduje, oslavil svoji promoci tady. To mě nezajímá, pane. Ale teď tedy, kdybyste nás prosili, tak tady to nebude. Tady teda vůbec ne. Jistě, to by byl blázen. To bych řekl. A je. Tomášek už se zlobí. A nic. No já se ho se už nedočkám, tak ho ode mě pozdravujte a že mu přivezu Tomáška ukázat jindy, jo? Můžu se vás něco zeptat? Důvěrně. Co pak? Na co je to tlačítko tam nahoře? To vysoký napětí? Vy jste to ještě nezapínala, co? Ne. Tak to buďte ráda, to se totiž zapíná zádama. To bylo jeho živobytí. Žena zatím doma předla, pojď už. A malý Jaromil, tak se jmenoval její syn, pojď, pásl skoro celý den několik... Ukaž. Několik kozovcí. A vůbec, jak jsou s tebou spokojený? Moc. Některý hosty dojímám až k slzám. To bych nikdy nevěřila, že se dá na muzice tak vydělávat. No jo, oni mi ty stovky napichujou na šmitec. Škoda, že tě nevidí Ludva. Které Ludva? Znojemský bratranec, jak hraje s tou cymbálovkou. Lepěj na čelo, cpou do kapsy. Papa. Pa. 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 Ahoj. Pa. Neprovokuj, nebo neodejdeš. Já taky neodejdu. Běž radši vydělávat. Dobrý den. Dobrý den. Tak prosím. Ano. 17:50. 28:30. Třicet jedna, 40.
Naschledanou. Naschledanou. Tak fajn. Ahoj. Čověč, vy jste do toho bouch. To je hadrák, pane, ten neublíží. Ten leští. Pane Dojku. Prosím, pojďte sem. Pojďte sem. Máte tonik? Ano. Jeden. Děkuji. Pan Fafejta, Svatopluk? Tady jsou kanalizace. Pane Fafejto, vy máte vůz AV0261? No, tak stojíte nám na kanálu. No, ale my budeme vybírat. Kanály zásadně v noci, pane. No, musíte si přeparkovat, jinak vás odtáhneme. No, tak prosím. Pokladny, prosím. Prosím. Polivčička byla, prosím? Čeho? Nic, prosím. Děkuji. Prosím. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Přejete si? Chtěla bych nějaký milostný román. Prožít nebo přečíst? Jsem daná. Měl bych tu poslední výtisk. Dívky z Madridu, ale to byste musela se mnou dozadu. Douchová, vemte si koště a zamejte chodník. Prosím. Prosím. Chodník? Ano, chodník. Dobrý den. Prosím vás, já bych potřebovala, kdybyste... Prosím. Tak tohle všechno jsou knížky pro mé nejlepší přátele. Čili, abyste některou z nich mohla dostat, musíte se nutně stát mojí nejlepší přítelkyní. To nic, já to potom vytáhnu. Tady jsem to někde viděla, ale kde? Máme ještě ty pohlavní choroby od docenta Šmoka, pane vedoucí. No tak zeptejte se příští týden, máme dostat zboží. Douchová, vytáhněte tu roletu. Na co vy tady čekáte? Na pohlavní choroby. Nemáme, nevedeme. A prosím vás, nevíte, kde bych je sehnal? Ne. Tak děkuju. Nezlobte se, pane vedoucí. Já se nezlobím. Vlastně jsem vám velice vděčný. Vemte to tady za mě asi rozdřímnout.
Jo, ještě jsem vám chtěla říct. Tady v novinách píšou, že v Praze řádí nějaký falešnej vrchní. A ten popis, to jste celý vy. Je. Já ho neodsuzuju, pane. On pozvedl úroveň pohostinství. Proto oni po něm nejdou. Kdo? Policie. Je to sice zločinec, ale působí kladně. Tak ho nechávaj. Pane, oni po něm sice pátrají, ale jenom jako, víte? Aby se neřeklo. Jistě, jsou rádi, že ho mají. Teď stačí, abyste se podrbal na hlavě a máte u storchního. Přejete si platit, prosím? Ne, ne, jenom minerálku. Ano, prosím. Prosím vás, já jsem měla čočovou polívku, kuláš, žaludeční ligér a za 30 korun prstíky. Já teď nemám čas. Ale mě ujede vlak, ale já už na vás hodnou chvíli volám. Ale já pospíchám dobře, na dráhu. 16, 47, 60. No mě čeká v dešnici snacha, kdybych nepřijela. Pane Vrchní, tak my jsme mi dvakrát vodku. Ano. Držkovou polívku. Ano. Dva párky a tady to pivo. No, prosím. A kam pak, matko? No domů, jede mi to z nádraží střed a pospíchám. A co takhle zaplatit? Jak to zaplatit? Vždyť já už jsem platila, 47 korun 60 jsem zaplatila. To bych rád věděl komu. No přišel takovej zarostlej, zdrzavej a nechtěl. A já mu ještě říkám, že mi to jede z nádraží střed. Zeptejte se tady, jestli mi to nevěříte. No já teda nevím, jak to tady máte zavedeno, ta paní skutečně platila. Vašemu kolegovi v takový zdravý bratce. Měla jsem čočolovou polívku, kuláš, žaludeční ligér a za 30 korun plesliky. Tak to bych prosil 45 korun. On říkal 47,60. Tak to vás natáh, matko. Prosil bych ty peníze. Ale za co já... Halo, pane, počkejte, já jsem si nevšiml, že byste platil. Pojďte sem, pojďte sem. No dovolte. Já vám náhodou můžu ukázat účtenku, když jste si nevšim, abyste si laskavě všim. Platím za tu paní. Pojďte, pojďte, to je dobrý. Pojďte, to je dobrý. Prosím, račte se podívat. Pojďte, nebojte se. Mě ty vaše účtenky nezajímají, rozumíte? Tady se platí jenom mě a nikomu jinému, víte? Co na mě řvete? Vy jste zlatý člověk. To až budu vykládat do doma, tak mi to nikdo neuvěří. Já se vlastně jmenuji Váchová. Až přijedete do Dešnice, tak mě musíte navštívit. Jak se tam do toho vlastně leze, prosím? Jako za kulomet, paní. Přikrčit a mírně zaklonit. Prosím vás, mohli byste do mě trochu strčit? Jo? Děkuju. Hore, Honziku, pojď sem, strýček Ludva přijel. Ahoj, strýdo! Nazdar, Honziku, ahoj. Ty kluku. Tak pojď dál, Ludvo. Tak co? Co je novýho, co? Pozor na ten nemížonek. Jo. Ať se nerozbije. Já se s ním opatruju takovou dálku. Ukaž, já ti pomůžu. Kde máš Dalimora? Hraje. Karty? Jo, karty. To by se zdivil, kamaráde. Pušuje ti do řemesla. Cože? Hraje na housle. Dalimor? No, hraje na housle. Víš co, Ludvo? My ho překvapíme. Kdo ví, kde po nocích chodí děvčico? Já strýci říkal, že tě nemají dávat takovému děvkařu. Prosím tě, to už dávno není pravda. Jestli pak víš, proč jste měli svatbu jenem na radnici? He? Do kostela se bál, jako všichni chlípníci. Ale Morava přijela! Kde jsi byl? Hledali jsme tě u konvice, nikdo tě tam nezná. U konvice? Ahoj, Ludvo. A kde pak u konvice? My teď hrajeme každou chvíli někde jinde. A kde hrajete zítra? Zítra? Zítra hrajeme v Dibonetu. Počkám do zítřka. Yeah. Pane kapelníku, jde o sázku, já to nechci zadarmo, slečno. V čem to hrajete?
Takhle v saku. Já myslím Tóninu. Promiňte, tady mám to v notách. Vy to neumíte z paměti? Víme, bohužel. Se náskytuje. No ano, to je ono. Jo, Váčík. Ano. Ale tak. No tak, děkuju moc krát. Děkuju, to mám radost. Jo, tak jak byste si to představoval? To je pro vás. Tak podívejte se. Tak počkejte. Tak jednu dejte tamhle tomu tlouštíkovi. A řekněte mu, ať mi ji přilepí na čelo. Druhou dejte, no těm dvěma sličnám. Tu mi můžou zastrčit jenom tak do kapsičky. A třetí, počkej, jo, tamhle tomu solidnímu pánovi. Ten by mi mohl napíchnout na smyčec. Sen lásky v podání mého kolegy, miláčka publika, Darka Vrány. Stovku sem dej. Ať mi dá tu stovku. I like humor, but this is too much. Aha, to je blázinec. Lidi chtějí zábavu, žádný velký umění, prostě se chtějí bavit. A nejezdí s tím na Moravu, dostal by si židlou do hlavy. Ani. No tak já zas musím dál. Čekají mě v Mánesu, u Prokopu, papa, ahoj Ludvo. Ahoj. To není možný. Přední bliká. Pravej zadní bliká. Levej přední bliká. Levej zadní bliká. Světlo svítí. Jo, akorát. Počkej, tati, pojď se podívat. Tohle to svítí nějak slabě. Který? Který? No, tohle. A, to je normální. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak ukaž, pojď. Tak. Dobrý. Stírače stírají. Ostříkovače stříkají. Že se vám do toho pletu, pane Pařízek, ale ty stírače, ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidíte. Honziku, tudy, z druhé strany. To je pravda, díky. Erno, ty stírače a ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidím. Klaxon troubí. Prosím vás, strčil byste do nás, pane Pařízek. Děkuju. Máte tam kvalt? No.
Stejně je to trapný, kdyby nás tak někdo viděl. Kdyby lidi viděli, že mám nový auto, začali by čmuchat, kde jsem na to vzal. Proč by nemohli vědět, že si vyděláváš hudbou? No, protože nejsem ve svazu houslistů. Tak se tam dej. Víš, jaký by mi napařili daně? No, pojď. Tak šup. Tak? Rychle. No. Pá a nezlom. Pa, pa. Pa. Mm. A víš co? Hezky si to užijte. A buď hodnej. Mm. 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 Děravou patou mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem slám nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli ahoj, tati. A leskne můj sen. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám ahoj, v dřevěné boudě jsem o zlaté hroudě, nechám si tisíckrát zdát. Severní vítr je krutý, počítej lásko má sít. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Zarůstám vousem a vlci už jdou sem, už slyším je být blíž a blíž. Mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že sloukám si kříž. Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazén a opustil tvou krásnou tvář. Má plechovej hrnek a pár zlatých zrnek a nad hrobem polární zář. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má sníh, nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. A jak se mají maminky? Maminka říká, že jsi se polepšil. Polepšil? Že posílá včas peníze. Máma taky něco říkala. Prej, že si asi žiješ jako prase v žitě. Taky, jak se má prase v žitě? Tak, já vám řeknu pohádku, jak se má prase v žitě, ale pak už budete spinkat, ano? Tak. Honziku, poslouchej, byl jeden čuník a všichni mu říkali, nelez do žita. Jenomže ten čuník se každou noc podhrabal a šup do žita. A tam se měl. Jako prase v žitě. Aha. A to je celý. To má ještě pokračování. Ten čuník byl ze všech nejtlustší a když přišla doba zabíjaček, šel první na řadu. Zabili ho. No jo. Ale ty ostatní potom taky. Ale jenom ten jeden si mohl opravdu říct, byl jsem v žitě. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Vyhledává opuštěné ženy, přespává u nich, slibuje jim manželství a vymáhá z nich peníze to na údajné zajištění svatební cesty. To se nějakého rošťálka chytají, že? No já bych ho hnala. Já bych mu dala svatební cestu. Veškeré informace o hledaném můžete oznámit na nejbližším oddělení veřejné bezpečnosti anebo přímo na Federální kriminální ústřední Praha. Pražský fantom restaurací, o kterém jsme hovořili v minulé relaci, změnil podobu. Používá nyní zrzavé paruky, učesané na pěšinku, a stejně zrzavé bratky.
Doporučujeme tedy návštěvníkům restauračních zařízení v našem hlavním městě, aby věnovali při placení útraty zvýšenou pozornost tomu, zda odevzdávají peníze zaměstnanci, který je pro inkasování skutečně kompetentní. Přejete si platit, prosím? 25. Jak to již, prosím tě? No to je dobré. Ne, ne. Děkuju. Haló, pane vrchní. Tady. Dvakrát. Tady taky. Děkuji. To je za nás, děkuju. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Pan si přeplatit? Vy jste tu novej? Ano, ode dneška. Vidíte, já jsem tu ředitel a neznám vlastní personál. Tady inkasuje pan Mokříš. Je to tu samý brigádník. Vy roznášíte pití. Pojďte do kuchyně. Roberte. Ano? Tady pan... Kyslík. Kyslík bude roznášet pití. Vemte si ho na starost. On je tu novej. Dobře. Haló. Dej se mi. Haló. Haló. Prosím vás, neviděli jste vrchního? Já platím za celou výpravu. Prosím vás, nevíte, kde je vrchní? Tady prý někde spravuje auto. Mm-hmm. Haló? Co je, hledáte mě? To jste vy. Jo. Já platím za tu výpravu. Ano, tak to je 937,60. Chcete to napsat? To je dobrý. Děkuju. Tak soused si nastřádal na nový auto a ani se nepochlubí. Navenek chudáček, jinak pracháček, co? Dobrý den, pane Vrána. To bude asi nějaký omyl. To si mě s někým pletete. Nevíte, vy nejste pan Vrána? Mé jméno je inženýr Králík. Nezlobte se, ale to je strašná podoba. Obličej, postava, vlasy. Moment. Erno, Evžene, pojďte sem. Pojďte sem. Tak děti, šup. Erno, dávej pozor. Kdo bys řekla, že to je? Spěcháme. Dobrý den, pane Vrána. Jo, Vrána. Vypadá jako Vrána, ale je to Králík. Promiňte mi, strašně spěcháme. Pane inženýre, před chvilkou tady řádil ten falešnej vrchní. Už volali pro policii, nechcete si na to počkat? Ne, děkuji. Honzo! Pojď sem!
tak se nezlob. To byla jenom taková legrace. Máme tady nového pana vrchního. Pan Pištělák. No. Dovolíte, prosím. Dovolíte, abych... Stričku, rád vás vidím. Na svět se musíme přitiknout. Stričku, zvávím vždycky. A můžu se taky přitiknout? Na zdraví, no jistě, na zdraví, musíme. Tak na zdraví, tak pan Stříšek musíte mluvit. Ale no, pan Čitba. Vážení. Ano, ano. Jenom taková provozní maličkost. Šáku. Prosím, dobře si mě prohlédněte, abyste náhodou neplatil někomu jinému. Je to jasné? Jasné. Je to jasné? Máme tady pábiště. No tak kolega, už se vám představil, panstvo. Teď si ještě prohlédněte mě. To víte, falešný vrchní nám řádí jako mor. Ale my vás známe, pane Pištělák. Aha. Hele, kolik myslíš, že vyfasuje, až ho chytnou? No, kdybychom ho soudili my, dostane do životí. Ale u nás mu pšenka nepokvete. Ústí není práva, víte, panstvo? Že ústí? Správně, u nás ústí neprojde, tak na zdraví. Správně, a víte proč? No, protože my s ním v ústí zatočíme. Správně, ale hlavně proto, že my okamžitě inkasujeme. Správně. Dělá to 2305. Správně. To je dost, ne? No, syn se žení dvakrát, třikrát za život, ne? Jo. Tak pojďte, přátelé, uděláme si ten snímeček, pojďte. Strička, strička. Pištěláčku, já vás chci mít na památku. No co, ale ty pojďte, nebude dostanete pusinku. Hmm. Tak, hezky mezi nás. Pištěláčku. Pana vrchního nevidím, halo. A tvařte se příjemně, člověče. Fantom Raj vyfotografován. Ten vypadá. Tak se šklebíte vy, pane vedoucí, když děláte tržbu. V pracovní době se nebudou číst noviny! Knižní novinky si čtěte, drzolme jedna drzá, zvědavá, vošklivá, brejlatá, douchová. A to se bude mokrá jako minulá, co? Já se nikam nehodil, hodili mi tam skutkanta. Jo, to by se... Pane inženýre, haló, tady, pane inženýre. Vy jste taky Žižkovák? Taky. V tom případě ovšem musíte jít se mnou. Pane inženýre, já vám ukážu... Ale já nemám. Ne, pane inženýre, je to za rohem. Ale já skutečně ne... Pane inženýre, to vám stojí za to. Je to pár kroků tady za rohem. Hmm. Já vám ukážu chlapa, který je vám k nerozeznání podobný. Bydlí tadyhle nade mnou, ve druhém patře. Já už jsem mu o vás vyprávěl, že jste mu podobný. Jo? Vy až se uvidíte, tak se snad zblázníte, protože já osobně jsem takovou podobu... To bude Prdlavka koukat. Kdo? My mu říkáme Prdlavka. On jezdí v takový, on má takovou tříkolku. Ale koukám, že ji tady nemá. Tak tam zajdem jindy. Že by nebyl doma. Paní Paceková, paní Paceková, prosím vás, nevíte, jestli už šel Prdlavka domů? No nic, ukážu vás aspoň jeho ženě. Pojďte, tudy. To bude koukat, to bude pro ní úplný šok. A co to má za smysl? Vy jste totiž prostě hříčka přírody. Dvojčata hadr. Co to má za smysl ukazovat mě cizí žensky? Počkejte. No vidíte, není doma. Ale je, postavte se tady a se schovám. Co je, ty nemáš klíče? Paní Vránová, pojďte sem. Představte se jí. Dobrý den, já jsem inženýr Králík. Co? Co to děláš? Jsem Králík. Ježíš, to je hrozný. Takhle se střískat za bílýho dne, že se nestydíš. No dovolte. Děkuji vám, pane Pařízek, že jste ho přivedl. Totiž, paní Vránová, to vůbec není váš muž. Já vím, je to Králík. No. Z vás bude mít vaše paní taky radost. Tatínku! To je hezký chlapeček, jak se jmenuje? Podívejte se, já nemám na vaše klukoviny čas. Co jsem vám říkal? Škoda, že to neviděl Prdlavka. Tak pojďte! Vyšla už, prosím vás, noclehárna. Vy, Manuelo? Nechci ho. Ani tu jeho vilu s vodotryskem nechci. Je mi to strašně odporný.
Já bych chtěla malou místnost bez koupelny třeba, ale s někým, koho bych měla ráda. Manuel. Se obávám, že nejsem chuďas, kterého hledáš. Mám vilu na Ořechovce. Já vím. Viděla jsem tě, jak jsi se vrátil pro tu plátěnou tříkolku. Ty jsi mě viděla? I to, jak jste si hráli s tou Fenkou. Kdyby z toho něco bylo, vzala bys ještě nějak, jo? Jak já ho nenávidím. Víš, co on dělá? Kupuje psí maso. A na co? Vaří ho lidem. Za pár špů ho kupuje na jatkách u Vokínka a potom z něj dělá v hotelu minutky. Jináčku, já tě chci. Dovolíte? Prosím. Manuel. Seděli jsme se Rudou v jedné lavici. Já vím, poslední lavici ústí. Co pak mu to můžu udělat? Udělej mu to. Bože, kam se podělá má předsevzetí? Nevidíš tady někde sůl? Na endlich. Suppe, Schinken, ein Steak, Kaffee und ein Viertel Wein. 97. Danke. In Ordnung. Gu. Máš tam svým kamrlíčku teplo? Mám tam takový elektrický. Tak to nechlesně. Wollen Sie zahlen, bitte? Nein, ich habe schon bezahlt. Oder soll ich vielleicht zweimal zahlen? Wem haben Sie schon bezahlt? Ihr Kollege war bei mir. Aber ich bin der Oberherr. Je to jasný, byl tady. Vysvětli mu, že u nás máme takovou zvláštnost, že kromě normálních vrchních se tu občas vyskytne i falešnej. Was hat er gesagt? In unsere Heimat, wir haben eine Spezialität, dass außer die normalen Ober auch einen Was? Abnormalen Falschen gibt. Unglaublich. Nein. Pane inženýre, je to možný? My máme na sebe vyslovený štěstí. Dobrý den. Tak, ve Špindlu řádil a my byli u toho. Tady řádil a zase jsme u toho. To je vyslovená schoda náhod, že? Goldenes Prag. Wirklich goldig. Naschledanou. Co? Ty chraptíš? Tak to na mě nějak přišlo.
Všichni ven. Utíká podle řeky. Kdo? No falešný vrchní. Haló. Běží kolem vás. Ten falešný vrchní. A vlci už jdou sem, už slyší mě vít blíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že sloukám si kříž. Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazén a opustil tvou krásnou tvář. Má plechovej hrnek, zlatých zrnek a nad hrobem polární zář. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Nebo se vůbec nevrátí. Kolegové! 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 Je možné, že nám utekl. Ale není vyloučeno, že je tady. Mezi námi. Aniž o tom víme. Proto navrhuji, aby nikdo neodcházel. Ať někdo z nás dojde pro bezpečnost, ať si nás všechny zkontrolují. Právně, a jde tady pažou. To všichni známe. Já jsem rád, že sedím. Ať jde sám, když si to vymyslel. Děkuji, děkuji. Doufám, že důvěru ve mně vloženou nesklamete. Tak, děkuji. Pardon, promiňte. Ano, promiňte. Hned jsem tady. Pojďte se, sem se postavte. A do příchodu bezpečnosti nikoho nepouštět. Jasné? Co je to tady? No co je panstvo? Halo, vstávat, platit. Tak prosím, ano, prosím. A už jsem tady, už je to v pořádku. Tak prosím, a začneme tady. Ano, děkuji, děkuji. Mám hospodu plnou lidí, co pak mě neznáte, přeci. No puste mě, prosím. Ticho! Kdo z vás ho zná? Toho, co odešel? Vidíte? Nikdo! Pak je to on! Za ním! Čeho jste se dopustil? Já vím, přestupku. Hrubého přestupku. Hrubého přestupku. Na co myslíte, člověče? Kdybyste věděl, soudru, na co já myslím, možná, že byste byl povýšen. Cože bych byl?
Totiž až uvidíte toho Vránu, tak budete přesně vědět, jak vypadá ten inženýr Králík. Vchod je tady za rohem. Vy jste se tam měli. Máte nějaký plán? Ohlásím to. Přejete si? Douchová? Co blázníte? Člověk vás pošle na poštu a... Pane vedoucí, já vám musím něco říct. A co? Tady ne. Nemohli bychom... nahoru. No tak dobře. No tak povídejte. Pane vedoucí, já jsem byla na poště. No. Pak jsem si došla k holiči. No. Pak jsem šla do Feminy, Brejle. A pak jsem vám chtěla říct, že vás miluju. Douchová, prosím vás, vemte si ten svůj myší pláž, udělejte si drdulek, já si nemůžu dovolit žádný milostný románky, pojďte. Já vím, na pokladně byly namotané její vlasy. To bylo momentální selhání, skoncoval jsem s tím, prosím. Jak víte, mám jiný zájem, hraju na housle, pojďte. Pane vedoucí, přestaňte s tím. Ten esembák se tak divně koukal. Pane vedoucí, já vím, že jste to vy ten falešnej vrchní. Douchová! Pane vedoucí, přestaňte s tím, nebo to půjdu ohlásit. Protože čím dřív to hlásím, tím dřív vás pustí z vězení. Počkej. Douchová, podívejte se. Seďte. Libuško. Co to děláte? Kam jdete? Libuško, jste mi ještě nikdy neřekl. Jsem vdaný, ženatý. Dalibore. Čím posloužím, prosím? Víte, že jsem to zapomněl. Ta hlava. Poručím se. Libuško, děvče, nešťastný, tak vy jste mě chtěla udat. Protože vás mám ráda. Jo, už jsem si vzpomněl. Prosím. Ruce vzhůru. To prý je napínavá věc. Ano, to mám tady někde nahoře. Ale ne, to jsou broučci, promiňte. To nevadí, dejte mi je. Ale to není detektivní věc, prosím, to je o tom hmyzu s lucerničkami. Kmotříček pro děti to je. To nevadí, dejte mi to taky. Prosím. Broučci, ruce vzhůru si nerečte přát? Ruce vzhůru taky. Ano, to mám tady. Prosím, ruce vzhůru, broučci. Některé tituly, když se dají dohromady, z něj komicky. 89,70, prosím. Něco není v pořádku? Ale ne naopak. Půjdete se mnou, pane Vráno. Ale Libuško, to je zbytečný. Jdu s děravou patou, mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen.
raj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě, jsem o zlaté hroudě, já nechám si tisíckrát zdát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Ty, Rudo? No vidíš, tak zas budem sedět spolu. Zarůstám bousem a vlci už jdou sem, už slyší, jedí blíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že stloukám si kříž. Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazén a opustil tvou krásnou tvář. Plechovej hrnek a pár zlatých zrnek a nad hrobem polární zář. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. Nohám ti dám zlaté